Dobrý den, už jste vyfocení. Já se jmenuji Michal Blaha a já bych se vás chtěl trošku z toho online IT světa dostat do reálného světa, trošku jinam, k zákazníkům a k tomu, jak zjistit a proč zjišťovat, jestli jsou vaši zákazníci spokojeni. A rozhodl jsem se, že vám to ukážu i na pár konkrétních číslech, takže neuvidíte nic uvidíte jenom pár obecných slajdů a pak zajímavý konkrétní čísla od konkrétních zákazníků. Tenhle slide jsem nazval zapomenutá tajemství, protože to jsou věci, které každý zná, ale tak nějak v praxi se na ně celkem zapomíná. Což je škoda, protože základní pravidla, jak se starat o zákazníka, jsou poměrně přirozená, stačí na to velmi často selský rozum, ale velmi často se to podceňuje a podceňuje se to čím dál tím víc. Všeobecně z mnoha výzkumů vyplývá, že udržet si stávajícího zákazníka je násobně 6x až 8x levnější než získat zákazníka nového. Všimněte se kolem sebe třeba u mobilních operátorů nebo u bank, když vás lákají na hypotéku, tak novým zákazníkům nabízejí výrazně lepší podmínky než zákazníkům stávajícím. Prostě oni se stávajících zákazníků neváží. Zásadní chyba, přitom je to pro ně mnohem dražší získat nové zákazníky, než pracovat se zákazníkama stávajícíma. Většina negativních zkušeností, kterou zákazník má, je způsobená zaměstnanci osobním stykem. Je to prostě přirozená věc, člověk je chybující, ne vždycky si lidi třeba vzájemně sednou, někdy zaměstnanci mají špatné nálady a prostě stává se to. A je potřeba s tímhle tím faktem pracovat. Opět se to poměrně často opomíjí a to je škoda. Je potřeba neustále zaměstnance, kteří jsou v kontaktu se zákazníky školy, pracovat s nimi, motivovat je k tomu, aby se chovali správným a odpovědným způsobem či zákazníkům. Částečně o tom mluvil i kolega přede mnou. Co je naprosto šílené pro většinu majitelů firem, je, že více než 90% negativních zkušeností jejich vlastních zákazníků se nikdy nedozví. Vemte si to zase podle vlastního příkladu. Když jste naposled byli v restauraci, já si možná za to bude nejlepší, když jste naposled byli v restauraci, ve fitku, v servisu, nebo v nějaké podobné službě na plovárně a majitel nebo provozovatel té dané služby se vás zeptal, jak jste byli spokojeni. Komu se to stalo za posledních půl roku? Nikomu. Vidíte, to je škoda. A třeba v restauraci je to typická věc. Jo? V restauraci, když budete nespokojeni, ať už je to kvalita jídla, kvalita obsluhy nebo prostředí, tak prostě těch restaurací v okolí je tolik, že prostě si řeknete, sem už příště nejdu. A jdete jinam. A tomu majiteli nebo provoznímu si opravdu budete stěžovat většinou až v situaci, kdy ta kvalita je tak špatná, že už to prostě jinak nejde. To jídlo prostě se nedalo jíst, nebo prostě ta servírka byla opravdu špatná. Ale ve většině těch menších problémů si řeknete, OK, ty jsou špatný, sem už nejdu, budu chodit jinam. A ten majitel nemá šanci s tím cokoliv udělat, protože on se vás nezeptal, vy jste mu to neměli jak říct, jak jde ho schánět v té hospodě, jo? A proč to říkat servírce, když servírku si nemůžete stěžovat na servírce. To nejde prostě, jo. Takže to je problém. Kdyby se vás ten majitel jednoduchým způsobem zeptal přímo u toho jídla, jak jste byli spokojeni, tak většina lidí, a my to máme i z našich čísel, by poslala SMSku nebo by poslala mail tomu majiteli a ten majitel by to okamžitě mohl řešit. A zase se ukazuje, že v okamžiku, kdy ten majitel za to začne řešit, tak víc než polovina lidí za prvý je překvapená tím, že to ten majitel vůbec řeší, a je to milé, působí to velmi pozitivně, a druhá věc je, že tomu podniku dá další šanci, aby prostě se napravili. Vidí, že ten podnik má snahu s tím něco dělat. Důležitá věc. No a poslední věc, která se v posledních, já nevím, 5-6 letech hodně mění, je, že pořád platí, že drtivou většinu interakcí se službama, drtivou většinu věcí, kterou vy někde využíváte nějaké služby, ať už jste v sámošce, v restauraci, na úřadech, ve službách, tak probíhá ta interakce v offlineovém světě.
jo, nikoliv online, ale když se kouknete, tak firmy se začínají více a víc soustředit na Facebook a na Twitter a na diskuzní fora a podobně, jenže tam jejich zákazníci nejsou, jejich zákazníci jsou v těch obchodech, kam přijdou, v těch pobočkách, kde mluví s těma zaměstnancima, na infolinkách, kde s tím člověkem mluvíte, nikoliv na tom Facebooku. Na Facebooku jsou fanoušci, to je něco jiného, to nemusí být vaši zákazníci jsou jinde, jsou v tom reálném světě. Takže je dobrý se soustředit na ten reálný svět a dát mu odpovídající prioritu. Několik výzkumů, jak v Evropě, tak ve Spojených státech, ukázalo naprosto alarmující věc. Já jsem se to tady snažil tak ukázat v takových dvou grafech. 80% firem si myslí, že poskytují kvalitní služby. A když se při tom výzkumu zeptali jejich zákazníků, tak pouze 9% zákazníků si mysleli, že ta firma poskytuje kvalitní služby. Je obrovský rozpor mezi tím, co vidí ty firmy. Firmy se domnívají, že drtivá většina firm se domnívají, že poskytují kvalitní služby. Ale drtivá většina zákazníků si to nemyslí. A důležité je, co si myslí zákazníci. Takže tady je vidět obrovský rozpor mezi vnímáním, jak sebe vnímají firmy, a mezi tím, jak ty firmy vnímají zákazníci. Jediný způsob, jak ten rozpor změnit, je ptát se těch zákazníků a pracovat s nimi, aby jejich očekávání, které oni mají, bylo naplněno tím, co vy jim dáváte za služby. Jak říká můj kamarád Petr Koupský, nejhorší je, když máte nějaký problém a dozvíte se to na Facebooku, protože pak už s tím nemůžete nic dělat, tam už to jede. Jestli jste někdy byli na nějakých fanouškovských stránkách T-Mobile, Vodafone, O2, tak vidíte, jak to tam frčí. Tam se objeví jeden negativní hlas a pod tím jedou desítky, stovky prostě dalších lidí, kteří se přidávají, a ta negativní vlna se násobí. Jo, to samé se týká bank, jo. To samé se týká, když vezmu třeba něco z víc onlineového světa, typicky velký e-shopy, Slevomat, taky je tam jeden člověk, který má nějaký problém, a pod něj se vrhne spousta dalších lidí, kteří rozjedou negativní vlnu. A přitom to vůbec nemusí být jejich zákazníci. A jsou to prostě lidi, hejtři, kteří se s tím svezou. Jo. Platí zase poměrně silný pravidlo. Tohle je z výzkumu z TripAdvisoru. Kdo z vás zná TripAdvisor a ví, co to je? Vidím tady asi tři ruce, tak já to lehce popíšu. TripAdvisor je server zahraniční, kde jsou hotely, primárně hotely. A slouží k tomu, abyste si mohli vybrat hotel, kam chcete jít na dovolenou, případně si ho přímo objednat. A u každého hotelu jsou tam recenze od lidí, kteří ten hotel navštívili. A TripAdvisor dělal výzkum poměrně dlouhodobý, v roce 2011, kdy sledoval chování lidí na serveru a zjistil, že předtím, než lidi zmáčkli tlačítko koupit, objednávám si tenhle ten hotel a je to do něj, tak si přečetli 80 pozitivních recenzí. Ale stačilo jim přečíst 5 negativních a řekli, do tohohle hotelu nejedu a jdu jinam. To je krásný příklad toho, že negativní zpráva má mnohem silnější dosah než zpráva pozitivní. Offline to funguje úplně stejně. Když je někdo nespokojený, tak to řekne mnohem víc lidem, než lidi, kteří jsou nespokojení. Proto je důležité zase pracovat s těma lidma a dát těm lidem možnost tu zpětnou vazbu, ať už je pozitivní nebo negativní, dát pokud možno privátním kanálem, tak aby to nebylo dohledatelné na internetu. Protože jakmile to na tom internetu je, tak se to s váma táhne. Bez ohledu na to, jestli je to pravda nebo ne. Typický příklad. Jo, fotka, která se mi strašně líbí. Zákazník, nespokojený, neměl to jak dát najevo, zvolil svůj vlastní způsob. Jo. Říkal jsem si, že to někdy budu muset vyzkoušet sám, jako jo, až se mi někdy stane, že mě půl hodiny v hospodě nebudu obsluhovat, tak to skončí takhle. Jo. Akorát, že tohle je typický snímek z Ameriky a tam vám na ten stůl dávají plný kečup a hořtici. V Čechách to tak většinou nebývá, jo, takže předtím je potřeba si říct o kečup a hořtici. Krátkej slide. Proč řešit ty zákazníky v offlineu? Já už jsem o tom docela mluvil. Je to o tom, že ten zákazník má nějaká očekávání. A vy, když s tím zákazníkem budete mluvit třeba za týden, za 14 dní a ptát se ho na to, jako měl zpět, jakoby jak byl spokojený, tak už se toho moc nedozvíte. Když se ho zeptáte i hned, v okamžiku, kdy on se soustředí na tu vaši službu, má v sobě tu čerstvou emoci, dozvíte se mnohem víc. Já vám dám klasický příklad z praxe. Kdo z vás má škodovku? Perfektní. Jezdíte do škodováckého servisu? Nejezdíte, někdo jezdí. Ten, kdo jezdí do škodováckého servisu, tak se mu velmi pravděpodobně stává, že řádově 3 až 4 týdny po tom, co odejde s tím autem ze servisu, tak mu volají ze škodovky a ptají se, jak byl v tom servisu spokojený.
což je fantastický. Škodovka se zajímá o tom, jaký jejich autorizovaný servis jsou kvalitní, jo. Ptá se na to většiny zákazníků, kteří tím servisem projdou. Problém je, že se ptají asi tak 3 až 4 týdny poté, co vy odjedete z toho servisu. To je jeden problém. A druhý problém je, že vám volají. A volají vám v době, která vám se nemusí hodit. Jste někde s rodinou, na výletě, ve prostřed schůzky. To znamená, oni svůj zájem o vás překlopí v konečním důsledku o relativně negativní pocit, zážitek pro toho zákazníka, protože ten zákazník je najednou otravovaný v době, která jemu nevyhovuje. Kdyby se Škodovka ptala přímo v servisu v okamžiku, kdy vy tam jste, v okamžiku, kdy si to auto vyzvedáváte, tak se dozví mnohem víc informací a zákazníci to budou vnímat mnohem pozitivněji, protože je to nebude obtěžovat ve špatnou dobu. A pak je tam ještě jedna důležitá věc. Je poměrně vysoký procento zákazníků, kteří jakoby nemají nějakou silnou emoci a nemají potřebu něco říct. Jo, bylo to OK, fajn, co k tomu víc říct. Jo. Tyhle ty zákazníci nemají potřebu dát nějakou zpětnou vazbu, ale u Škodovky jim někdo zavolá a někdo je do toho nutí, do té zpětné vazby. Takže se to působí negativně. V případě, že by se Škodovka ptala přímo v tom servisu, tak ty zákazníci by sice nedali zpětnou vazbu, ale za to 100% těch zákazníků by se dozvědělo, ano, Škodovka se zajímá o můj názor a když někdy v budoucnu já jim budu potřebovat něco říct, že budu spokojený nebo nespokojený, tak vím, jak to udělat a jakým způsobem je kontaktovat. Jo. Takže investuju do toho hodně peněz, ale nedělají to tím úplně nejlepším způsobem. Šlo by to dělat jim. Jinak samozřejmě nikdy se nevyhnete Facebooku a Twitteru, pokud máte nějakou širší službu. Prostě vždycky bude existovat skupina lidí, kteří to na ten Facebook hodí nebo to dají na ten Twitter. Ale pokud s těma lidma budete pracovat hned, tak tohleto procento lidí výrazně snížíte. Já se k tomu ještě dostanu. Tak, a abych tady neříkal jenom obecně, proč se zajímá o lidi v offlineu, tak jsem tady vytáhl pár čísel z MOL.cz, nevím, jestli z vás někdo nakupuje na MOLu. Doufám, že jo, většina asi jo. Kdo? Přihlašte se, jenom 2, ne? A už jsem se chtěl divit. A v MOLu nastala, nebo respektive u e-shopu nastala zajímavá situace, tady na MOLu je to vidět v grafech. Tohle je graf procenta lidí, kteří se od roku 2009 do roku 2012 si začali vyzvedávat zboží na jejich pobočkách osobně. Protože jim prostě nevyhovovalo nechat si to poslat PPLkem, poštou nebo nějakýma dalšíma způsobama. Od nějakých řádů je 20%, to vylezlo k 60%, letos je to dokonce ještě víc, nějakých 65-68%. A já nebudu řešit, proč to tak je, ta kvalita té doručovací služby je samozřejmě špatná, takže lidi jako líbí si vyhovuje vybírat si to osobně, i na tom ušetří nějaký peníze. Důležitý je, že MOL, když viděl tenhle ten tuhle tu poptávku potom, aby, že lidi chtějí si osobně vyzvedávat to zboží, tak jim prostě nezbylo nic jiného, než že si museli udělat pro půlce pobočky. Takže dneska mají dohromady nějakých 14 poboček, ty čísla, které já budu ukazovat, tak budou z 12, jsou starý asi rok a půl, novější zatím nesmím ukazovat. A na těch pobočkách to fungovalo tak, že tam byly plakáty, relativně veliký, tady ho vidíte, kde byla výzva, napište nám, jak jste spokojeni, nebo jak vás obslužili tady u vás na pobočce. A v té době MOL měl marketing hodně postavených na slevových kuponech, takže většina lidí, kteří nakupovali v MOLu, tak čas od času dostali kupon na slevu 100 korun, na další nákup a něco podobného. No a my jsme tenhle ten koncept přebrali a každý člověk, který poslal zpětnou vazbu, tak dostal kupon na 100 korunový nákup. A lidi mohli posílat tu zpětnou vazbu. Když se dělal ten průzkum, ze kterého mám čísla, tak se to dělal pomocí QR kódu, což jim otevřelo webovou stránku a tam byl jednoduchý dotazník, anebo pomocí SMSky, která měla velmi jednoduchý formát. MOL, mezera, známka, jako ve škole, komentář. A obratem, v okamžiku, kdy odeslali SMSku nebo vyplnili ten formulář, tak zpátky během minuty jim přišel ten slovový kupon. Dneska, to je tady vidět vpravo nahoře, dneska už na MOLu mají tablety. Pokud někdo jezdí na ty pobočky, tak se tam určitě viděl, takový bílý stojací stojany, kde můžete vybrat, jestli chcete hodnotit pobočku jako celek, anebo vybíráte přímo zaměstnance, který vás obsloužil a hodnotíte přímo toho zaměstnance. Takže se to posunulo o kousek dál a je možné takhle sbírat feedback i na jednotlivé zaměstnance, což funguje naprosto bezvadně. Tu informaci o tom, že můžete hodnotit, byla i na fakturách, myslím, že teď to tam není, protože mají nějaký problém se systémem, ale mělo by se to tam časem vrátit.
Takže i když třeba vy na té pobočce tu chuť nemáte, přijdete domů, máte to na dodacím listu na faktuře napsaný a můžete to hodnocení klidně poslat domů. Ty čísla z toho, dělalo se to tehdy, bylo to, ty čísla jsou z doby 6 týdnů před Vánoci 2011, na 12 pobočkách, během těch 6 týdnů přišlo řádově asi 6,5 tisíce hodnocení, od řádově 5100 lidí. Z toho vyplývá, že drtivá většina lidí poslala jenom jedno hodnocení. Lidi to nezneužívali. Samozřejmě byly tam pokusy o zneužití, ať jako lidi nazbírají ty slevové kupony. Rekordman jich měl asi 15 nebo něco takového, ale ten náš systém to bez problému dokáže odhalit takovýhle lidi a měli smůlu. Tady MOL z toho měl onlineový report, tohle je část toho reportu, který je vidět. Z toho reportu velmi rychle vyplývalo, jak jsou lidi obecně všeobecně spokojení, který pobočky mají největší problémy, jako jsou nejhůř hodnocený, který jsou hodnocený nejlíp. A poměrně rychle na to MOL reagoval, protože většinu těch poboček přebud na základě komentářů, který ty lidi posílali, a byli větší, oni byli přibližně půl na půl pozitivní a negativní, tak, ale ve spousta těch komentářů byla typu, jo, bylo to docela dobrý, ale. A v tom ale bylo to ty nejdůležitější věci. A na základě těchto komentářů oni ty pobočky přebudovali, změnili organizaci obsluhy, jak se tam platí, jak tam jsou organizované fronty, tak, aby to pro ty lidi bylo lepší. A lidi to velmi dobře přivítali. Takhle nějak vypadala SMS-ka, kterou ty lidi dostali zpátky, po tom, co poslali hodnocení s tím kódem. A to, co z toho bylo nejzajímavější, je tohleto číslo, které bylo pro MOL šokující, pro nás tolik ne, protože my víme, že tohleto číslo obvykle bývá 3 až 4. U MOLu ten efekt byl silnější. O co šlo? Jak už jsem říkal, MOL měl marketing postavený na tom, že hodně často dával lidem tyhle slevové kupony, aby je motivoval k tomu nákupu. A samozřejmě měřil, který kanál je dobrý. Posílal to lidem mailem, ukazoval jim to na stránkách, dával to do časopisu a tak dále. A doporučení byl, a tyhle ty SMSky byly jeden z kanálů, kterým ty lidi slevové kupony dostávali. A ukázalo se, že lidi, kteří dostali ten slevový kupon prostřednictvím doporučím, tak 8x víc těch lidí využilo ten slevový kupon a během 21 dní udělali opakovaný nákup. Což je strašně moc, 8x vyšší retence. A my jsme s nima trošku analyzovali, proč to číslo bylo takhle vysoký. A ten primární důvod je takový, že ty lidi to nebrali vůbec jako reklamu. Ty lidi se nějakým způsobem angažovali v určité značce, poslali MOLu nějakou svoji zpětnou vazbu a oni za to dostali jako dárek, jako poděkování tenhle slovový kupon. A oni to vůbec nevnímali jako reklamu, oni to vnímali jako benefit, jako poděkování a úplně jinak se tomu chovali. Takže to zafungovalo to velmi, velmi dobře. Máme podobné zkušenosti z různých fitek, z restaurací, kde se to používá na cross-sell, upsell s velmi, velmi dobrou úspěšností. Tak, takže když bych možná jenom trošku shrnul to, co jsem říkal, proč se věnovat lidem v offlineu, tak primárně je, že tam ten váš zákazník je. Vy se s tím člověkem máte nejsilnější interakci v osobním styku, nikoli přes Facebook nebo přes Twitter, nebo přes nějaký diskuzní fora, nebo chat. Tím, že vy ten svůj zájem o zákazníka prokážete v osobním styku s ním, tak tam mu to dáte nejvíc najevo. Ne tím, že to budete deklarovat někde na stránkách a mít někde na stránkách kontaktní formulář, který se ten člověk musí proklikat. Tím, že skutečně ten zájem projevíte v reálném světě, tak mu dáte mnohem víc a silněji najevo, že je pro vás ten zákazník důležitý. Pokud se to udělá správným způsobem, s čímž my našim zákazníkům pomáháme, tak oslovíte 100% zákazníků. Vy 100% zákazníků řeknete, vy jste pro nás důležitý, váš názor nám pomáhá zlepšit vaši službu. I když ty lidi nezareagují, tak tuhle tu informaci ví. A vemte si, sami jste viděli, kolik lidí se hlásilo, jestli se vás někdo zeptá v posledních měsících na to, jak jste spokojení. Skoro nikdo to nedělá. To je perfektní šance, jak se odlišit. Tenhle ten systém, tím, že s tím člověkem jedete jednak u jedný, tak vám umožní poskytnout mu osobní kontakt. Jedna, jakoby ten člověk má dojem, že se jedná o osobní přístup a že vy komunikujete s ním, že to není nějaká hromadná komunikace, jako mají třeba operátoři na infolinkách. Což je taky fajn, protože to lidi vnímají. Cítí se jako VIP zákazníci. A to je důležité. Vy potřebujete, aby každý váš zákazník se cítil jako VIP. Bez ohledu na to, jak vy ho vnímáte, jestli je velký nebo malý. A důležité je dát mu ten pocit. No a věc, která je velmi důležitá,
všechny tyhle ty hodnocení mají poměrně silný a přímý dopad na zaměstnance. Ty zaměstnanci najednou ví, že jsou pod neustálou kontrolou 24 hodin od každého zákazníka, který je s nima v kontaktu, tak najednou každý ten zákazník má možnost je hodnotit. Přirozeně je kvalita jejich práce a přístup k těm zákazníkům se zlepší o něco a současně vám dává do ruky nástroje, když zjistíte, kde máte slabá místa. Tady máme slabiny, tohle je potřeba řešit, tahle ta pobočka, tenhle ten člověk, tohle to oddělení. Bez informací vy nemáte co řešit, bez informací neuděláte rozhodnutí. V okamžiku, kdy je máte, tak ty rozhodnutí jsou mnohem snazší a víte, na co se soustředit. Jak na to? Jak se to dělá? Je to velmi jednoduché. Obecně my, protože se primárně soustředíme na offline, samozřejmě umíme sbírat feedback i z online, děláme to třeba s Leo Expressem, kde na Leo Expressu, když si objednáváte nebo objednáte si lístek, ta jízdenku, tak na konci se ptáme a máte možnost vyplnit formulář s feedbackem, ale úplně stejně to je, když sedíte v tom vlaku, tak catering hodnotíte z jídelního lístku a v materiálech Leo Expressu celou jízdu můžete hodnotit. Tak na tom lístku je i vytištěný, jak můžete hodnotit. Kombinujeme online a offline, ale obecně platí, že se snaží, že je potřeba s tím zákazníkem komunikovat v každém místě styku zákazníka s vašima službama. To znamená nejenom, když on přijde na pobočku, ale po tom, co mluví s infolinkou, nebo do patičky každého mailu. Ono není důležité tu informaci nějak silně mu natlačit nějakým obrovským plakátem, který třeba budete mít na pobočce, nebo velkým banderem, který budete mít na stránkách. Ta informace nemusí být příliš agresivní. Ale je důležité tu informaci opakovat neustále, při každé příležitosti, aby ten zákazník v okamžiku, kdy tu potřebu bude mít, a každý jí má jinou, jindy a jinou tu potřebu, tak aby věděl, jak to udělat. Jo. Ty hodnocení, jak jsem říkal, možný v online, je to jednoduchý, to je odkaz většinou na webovou stránku, jinak QR kód, RFID čipy, což je docela sexy pro hlavně mladý lidi, SMSky samozřejmě, to funguje na většinu populace, e-mail, webové stránky. Těch možností je celá řada. Ten systém náš je poměrně propracovaný, takže vám umožní nastavit různou gamifikaci. Velmi oblíbený je to hodně v typických službách, spíš zábavnějšího charakteru, typu fitka, restaurace a podobně kulturní věci, kde můžete těm lidem říct, OK, děkujeme za hodnocení a každý třetí dostane pivo zadarmo při další návštěvě. Takže vy, když posíláte to hodnocení, tak nevíte, jestli vyhrajete, vyhraje to každý třetí. Takže je to taková jako trošku sranda. Pár restaurací to používá a zvedlo jim to tržby asi o 30%. Tím, že si takhle hrajou s těma zákazníky. A oni to mají strašně rádi. A co je strašně důležitý, a to určitě, to už vlastně padlo i od kolegy předtím, pokud někdo napíše nějakou připomínku, tak rychle reagovat. Ten systém samozřejmě automaticky poděkuje, to je jasný. Poděkování je zkušenost. A v okamžiku, kdy ten člověk má nějaký problém nebo potřebuje vyřešit něco, tak je strašně důležitý co nejrychlejš, do 24 hodin, do 48 úplně nejhůř, ale do 24 hodin s tím člověkem zahájit komunikaci a začít to řešit. Omluvit se mu nebo mu poradit nějaký způsob, přesměrovat na infolinku a tak dále a tak dále. Prostě začít s ním tu komunikaci. Pokud to začnete dělat, tak získáte spoustu příjemných věcí. Takový ty úplně největší přínosy je, že výrazně snížíte množství veřejných stížností na sociálních sítích. Typicky, pokud budete nespokojený v restauraci a uvidíte na stolku kartičku od majitele, pošlete mi SMSku, že jste nespokojený, tak drtivá většina lidí pošle tu SMSku tomu majiteli a nebudete psát na Facebook. Teprve když ten majitel do dvou, tří dnů neodpoví, nebo za druhý, třetí den ten problém se bude opakovat, tak už to na ten Facebook hodí. Ale ten majitel dostal šanci s tím člověkem nějak pracovat. Pokud tam tahle možnost není, tak to člověk dává rovnou na Twitter, na Facebook. Velmi prudce roste lojalita. Vemte si to zase sami podle sebe, když budete prostě z kanceláře chodit na obědy do restaurace a budete mít tři restaurace vedle sebe, které budou plus minus stejně vařit, stejná obsluha, plus minus stejná cena a v jedné té restauraci ten majitel se bude zajímat o váš názor a bude zlepšovat ty služby na základě toho, jaký feedback mu dáváte, tak přirozeně do této restaurace budete chodit raději. Stanete se loajálnějším zákazníkem. Jednoduchá věc. Už jsem ukazoval na příkladu MOLu, že je to poměrně slušný marketingový kanál. A když jsem mluvil o tom, že je potřeba zareagovat relativně rychle do 24 hodin, maximálně 48 hodin na
nějaký negativní příspěvek, tak je to hlavně kvůli tomu, že když to uděláte rychle, tak bez ohledu na to, jakým způsobem to vyřešíte, jenom tím, že začnete komunikaci s tím zákazníkem, tak skoro u 60% lidí vy ten negativní zážitek toho zákazníka totálně otočíte o 180 stupňů a z negativně zaměřeného zákazníka se stane člověk, který všude bude rozlašovat slávu u vaší firmě a bude vás všude doporučovat, protože jste se k němu jednak u jedných chovali, zareagovali jste na ten problém a řešili jste ten problém individuálně. To je pro ty lidi strašně důležitý a strašně pozitivně to vnímají. Takže tohle byla taková jakoby moje krátká prezentace o tom, proč je důležitý se věnovat zákazníkům i v offlineovém světě. Pokud byste chtěli trošku víc vědět něco o systému, doporučím, který všechny tyhle ty věci umožňuje. Buď se tam můžete zaregistrovat, je to zadarmo, anebo dole v Šaplavě, tady minimálně do 12 hodin budu, takže vám budu k dispozici a můžeme se tam o tom podrobně popovídat, můžu vám ukázat, jak to funguje a pořešit podrobnější věci. Takže já vám moc děkuji za pozornost.